Vítejte u uvedení nových zpráv jménem Vánoční, pardon, ten název ještě nemáme vůbec vychytaný, jenom víme, že to bude jenom něco vánočního a budeme to dávat jednou za rok. O Vánocích samozřejmě. Nyní bych chtěl uvést, co nám poslali děti za obrázky. Všem dětem děkuji. Nejdřív je tady tento nádherný obrázek od Františka Bobíka ze Strnatovic. Vidíme zde nějaké kolečko, co asi jede nějakou čarou a asi nějaká závora. Zde je travička zelená. Tady si František nakreslil své oblíbené barvičky, teda myslím. A tady František pokusil se nakreslit oko. Potom tady máme Tomio je blbec. Vidíme zde nějakou holku s jménem Tomio, zřejmě Okamura, která má hezky bílé zoubky, hezky šikmá očička a hezky tvarovaný obličej, tvar brambory. Potom tady máme husičku od Táni Svitavské. Vidíme zde husičku, jak si dělá potřebu a svítí sluníčkový měsíček. Všude je hezky zelená travička, až na tady ten srpen, nebo co to je, zač, nevím. A zde vidíte potřebu kachničky ležeti na zemi. Takže, nyní bych vám chtěl ukázat hvězdu letošního dne. Pam, pam, pam! La Bardino Fampardino. Je to slavná herečka. A taky dcera premiéra. Takže, jaký máte názor na svého otce? To škrábe. Váš otec? Ne, ta šála. Ježiši, pane bože. Nechte Ferdíka na pokoji, co to děláte? Pryč jděte, není čas na uklízení, kamera je zapnutá. A vezměte si tohle. Jo, to jsem chtěl říct taky, mimochodem. A tu koště. Vy mluvíte po slovansky, já taky mluvím po slovansky. Já taky mluvím po slovansky. Takže nyní by Ferdík všem dětem chtěl říct o udělání filmu Grinch 2. Film Grinch 2 bude natáčen dnes večer a my vás k tomu živě přivedeme, teda tady můj přítel, pan tady na této krabici vajec vás přivedu k novému filmu. Reportéři, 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 reportéři na cestách, na cestách. Ale ne, Aničko, kde jsi? Doufám, že přijdeš, je to natáčení velkého našeho velkého filmu. Pane bože, hej, ty tam, nevíš, kde je Anička? Nevím. Ale ne! Hej! Co je? Já se tady učit, já být profesionál, takhle... Kde je Anička Sakramensky? Já nerozumím česky být velmi difficult. Ale tak to s tebou nemluvím. Kde je Anička? Nevím. Ale bože, to tady není ani někdo schopný říct, kde je Anička. Hej, pokaži! Říkal jsi to? Kde je Anička? Pokaži, kde je? Já jsem produkční, jestli jim dáš, že si pokaže, tak to tam. Jo? Tak dobře, no. Hej, zvukaři? Hm? Neviděl jsi Aničku? Nemám, ne. Anička zmizela! Ale ne! Taky zkusíme zavolat. Ani? Kde jsi sakra? V karanténě! Jsi zbláznila!
A jak to je s natáčením filmu? Tady s Fedrou o tom oznamujeme diváky, takže? Špatně! Chybí nám hlavní postava Anička! A kolik je teda? Aničku! Aha, teď tam ta budovice. Ano! A co budete bez ní dělat? Nevím, je v karanténě, musíme to odložit! Ferda z vás dostal infarkt, chudák. A taky! Chudák, Ferda. Pojďte být profesionální herectví, dobrá práce. Budeme muset zrušit naší odpolední reakci, nech toho zkazit. Budeme muset ukončit naší odpolední relaci, ty večerní, ani, protože tady to je přece jenom. Takže, nashledanou diváci.